Ahoj děti, podíváme se na geometrii strana 19 a nejdřív si přečteme úvodní zlatý pergamen. Na jedné přímce může být vyznačeno i více úseček. Tady mi to Matýsek asi vysvětluje, ale opět jeho kouzelná tabule, ta bude nejlepší. Tak, ještě jednou ano, na jedné přímce může být vyznačeno i více úseček. Já tady vidím přímou čáru a na ní vyznačené čtyři body. Kde je těch více úseček? Aha, od bodu A do bodu B úsečka AB, tady úsečka BC, tady úsečka CD, a to je asi všechno, ne? Není. AC, úsečka AC, úsečka BD. No, neříkej mi, Matýsku, že ještě něco najdeš. Úsečka AD. Tak, takhle on to myslel. Čili kombinací různých krajních bodů ze čtyř bodů já vytvořím jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest úseček. Úsečku AB, úsečku BC, úsečku CD, ale pozor ještě, úsečku AC, úsečku BD. A tu nejdelší úsečku AD. Tak teď Matisku, teď tomu rozumím.